Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tereza Dočkalová. Tereza Dočkalová, na to, že je poměrně mladá, tak je velmi oceňovaná herečka, má už dvě Thálie. Jednu dostala jako velmi mladá herečka, že jo? Nebo dva herečky do nějaký kategorie věkový a druhou pár let potom. No do třeba 30, ještě bych stihla tu. No, i tu první, no. Ale, no ale pak se to stala druhou za Noru nebo za co? Že za Noru, ano. Za Ibsena. No a jste na jednu stranu velmi ceněná herečka, jak v divadle a ve filmu, ale já vám musím říct upřímně, já mám rád to vaše Branky, body, kokoti. To moje povídání. Ne, myslím, že to opravdu děláte dobře, ale já to teď myslím vážně. Děkuju vám moc, to mě moc těší. Že si myslím, že proto máte talent. Jako žena, když má smysl pro komický, jaksi, komický herec, no to není to tak častý a myslím si, že vy ho máte, nebo mně se to líbí. My si tady s tou ukážeme kousek, já mám tady jeden oblíbený kousek. Máte oblíbený, tak no, to no, jsem zvědala. Tenhle ten, doufám, že tam je ten, co mám oblíbený. Tento týden se nám urodil prasák v skutku kardinální. Titul putuje na pražské arcibiskupství, přímo do rukou Dominika Duky. Vyděsili ho brněnští umělci, kteří uvedli kontroverzní hru Naše násilí, vaše násilí. Chápeme, že hra o Ježíšovi, který znásilňuje muslimku, se člověku nemusí líbit a je v pořádku to říct nahlas. Ale tvrdit jako pan kardinál, že dnešní menšiny si dovolují víc než komunisti nebo nacisti, jako vážně? Fakt ti moderní divadlo leží v žaludku víc než ti, co tě za minulého režimu šoupli do Krymu a pak nechali urýsovacího prkna? Jako nic proti tvým osobním hodnotám, ale schválit protest hnutí slušní lidé, kteří jsou ty vole tak slušní a že polovina z nich v podmínce, to už nedáme. Schovávat se za křesťanství a podporovat nácky, to je hnus, excelence. A přitom nacpat si vlajku do vaginy je prostě taková pičovina. Ale Branky, body, kokoti, to je vůbec dobrý. Je to dobře dělaný, opravdu. To myslím vážně. Nebo já si to myslím teda aspoň. A je to potřeba, tady toho je málo. Je tady něco takového potřeba. I když to vaše Branky, body, kokoti, tak jako hlavně je jaksi obalený tím feministickým bojem. Jo, ale už nejenom. Už se nejenom. Nějak zaměřujeme třeba i na problémy LGBT komunity. No a máte pocit, vy si fakt myslíte, že je potřeba ještě bojovat za feminismus? Já myslím, že už je to staroba. Jo? No, nevím, jestli jako za feminismus jako takový. No. Myslím si, že jsme se jako posunuli dost od té doby, co to bylo potřeba, ale... A nejen my, já myslím svět, víte, to no, už jsme dál. Ne, no, některé věci ještě... Teď sledovala jste tu aféru, jak ten student jenom tweetnul ten příspěvek o tom, jestli se dneska vůbec může napsat, že ženy nemají penis a vyhodili ho z toho časopisu za to, že to tweetnul? Ne, to jsem nestihla. No, to se stalo včera, nebo kdy v Británii. Z jednoho časopisu převzal titulek a tweetnul, a to je student filozofie z druhé nejlepší univerzity v Británii. Jestli se smí dneska ještě říct, že ženy nemají penis a Bengál, že je transfobní, to znamená, že má fobii z transsexuálů a letěl z toho studentského časopisu. No to už jsou takový extrémy. No dost. Proto mně přijde feminismus jako úplně stará bajka dneska. Feminismus, nemyslím si, až budeme mít stejný platy, tak možná platy? Bude jako bajka. No platy by měly být stejný. To jako jo, na tom se shodneme. No, ale tak vy jste přišla z Ostravy nebo odkud? Ano, ano. Takže vy máte klasickou průpravu ještě, divadelní, z Ostravy Dobrou. Z Ostravy Dobrou, určitě, tam je nějak jako klasický. No a teď kromě tohle Branky, body, prosím vás to Branky, body, kokoti, jaký to měl dopad v vašem soukromí? Ozvali se takový ty pohoršený lidi, co to jako umělkyně děláte? Ne, pohoršení ne, ne. To na internetu, ale to já mám jenom jako za zábavu tady. No tak na internetu se dočkáte pohoršení za cokoliv, ale... Ale naopak právě jsem zjistila, že to spoustu lidí baví. Ano. A dokonce, což já bych nikdy v životě neudělala, protože bych se stydila, za mnou chodí na ulici a říká, že je to fajn. A většinou muži. No dokonce prej mám i nějaký fanoušky a vlastně nesmím moc říct, kde. Protože by bylo hned jasný, kdo to říkal. Který jsou teda hrozně antifeminističtí, ale vlastně je hrozně baví, jak rychle mluvím. Takže no tak to, vlastně to, si mě pouštějí. Což to, jak mluvíte rychle na hranici, pak už někdy? Pardon, no.
Ono se to váže k tomu, že když jsme někdy v první třídě u nás ve Veřovické základní škole v českém jazyce měli takovou soutěž, kdo za minutu přečte nejvíc textu. A já jsem v tom byla strašně dobrá. A to byste a v tom dobrá, ale myslím tady v tom, že někdy je to úplně na hranici už jaksi. Já vím, pardon, no, je to ale, možný. Ale to není myslím vaše chyba, no, ale tak je to dobrý, jenom tak možná by to bylo i pro vás trošku větší, ale tak asi o 16 pomalej, mm-hmm. nebo víc. Dobře. No, ale na druhou stranu je to vzácný v tom, že to je satyra, je poměrně razantní, je to dobře dělaný podle mě a je i pěkný, že objevili vás, tak... To kvituju s povděkem, protože tady je toho velmi málo, nemáte takový pocit? Takovýhle formátu určitě. No. Jo, jo. A nebo vůbec těch formátů. Jo? Že tady je tohle a pak je soukup, nic jiného už tu není. Ale ten to dělá hodně a hodně dlouhý pořady. Ten zas mluví trošku pomalu na rozdíl od vás. No, no. Takže... Ten má vůbec takovou zvláštní češtinu, no. No, aby mohl vydat slovník. A vy hrajete často, ne? Mm-hmm. Každý den? Každý den ne. Ne? Ale mám pocit, že jo. A ráda hrajete třeba Noru takovou? Jo. Jo? Jo. To já tohle to nechápu. Trošku. Jak to? Nevím, já to nikdy, já tyhle ty... Jakože máte něco proti Ibsenovi? Nebo máte pocit, tak, že je to nudný? Tak jsem určitě. A viděl jste vždycky nudný Ibseny? Nebo když jste hrál, to bylo nudný? Ne, já jsem si četl o něm, co byl zač. To mě trošku popudilo. Jo, tak. Ale proti Ibsenovi nemám vůbec nic, to je klasik, že jo? Ale to si nemůžu dovolit ani. Ale jsou to na mě takový těžký hry a hlavně... No právě naše Nora vůbec těžká není. Já vím, tak moje žena hrála taky, no, ne Noru, ale tu... Tu druhou. Tu druhou, Hedu. Gablerovou. Mm-hmm. Krásný divadlo to bylo, to divadlo bylo krásný. Ale je to pro mě taková těžká látka, jednak to teda u Ibsena si chlap moc nezahraje většinou, ono zahraje, ale toho partnera hlavní je ta žena. Ale vždycky jsou to takový divadla, ani Shakespeare, pro mě to nikdy nebylo to divadlo mýho srdce. Tak možná to bylo třeba vždycky jenom blbě udělaný. Ne, já nemyslím ho na něj koukat, já myslím ho dělat. Já jsem ho dělat? Tak... Jo, ale já jsem měla úplně stejný předsudky, jako jste měla. Já nemám předsudky, já to vím, že to tak je. Dobře. Tak já jsem to taky věděla. Já jsem moderní člověk takový. Jo, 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 jo. Já taky. A jo. Zjistila jsem, že Ibsen byl taky moderní člověk. No tak dá se udělat moderně, ale on zas tak moderní nebyl, že jo. No dá se to udělat moderně, to určitě, ale jako to patří k divadlu, ale není to tam. Třeba naše Nora je Zelená vdova, jestli víte, co ten termín znamená. Ne, to nevím. Zelená vdova není vdova doopravdy, nicméně její muž je velmi bohatý pán a ten vydělává peníze, to znamená, že není pořád doma, ona má prostě 5 kreditek a je sama, ona kupuje. Tomu se říká Zelená vdova. A od kdy se tomu říká Zelená vdova? To já nevím. Taky jsem to zjišťoval, mě to taky zajímalo. Není to kvůli kreditkám, ale to kvůli trávníku. Okay. Proto se říká Zelená vdova. Není to kvůli kreditkám, ale kvůli trávníku, jo. Zlatá klec? Jo, nicméně to prostě znamená toto. Ano. No. No, jako znamená to, že má bohatýho chlapa? Ano, který generuje peníze a není vůbec doma, a ona je doma tak sama. Tak to je každá druhá ženská dneska Zelená vdova. No tak tím pádem ano. A jo, podle takhle, on není doma, některý negeneruje peníze, jak ale... To, jak byste to dělali jinak? Jako co? No, seká zahradu když pořád. Když to tak je, když má jaký povinnosti ten chlap třeba, má práci. Ale jo, jasně, to je v pohodě, jasně, ať má chlap práci, v pohodě. Snaží se. Potom, já mu ji neberu, opravdu ne. Snaží se udělat ženu šťastnou. Ne, když je potom pořád on doma, jak ona ho odělá, to je černá vdova potom. Me too? Co tomu říkáte? Bohužel tím, že si z toho pořád lidi dělají takovou srandu, mám pocit, že pro lidi, pro který je to doopravdy určený, což jsou opravdu oběti prostě nějakého sexuálního harašení, tak se vlastně bojejí přihlásit a proto ta platforma vznikla. Tak mě to jenom tak mrzí, no. Ale ona vznikla, protože právě teď už se nebojí, ne? No, jako... viděla jsem jeden díl Johna Olivera, jestli ho sledujete, no. Který byl tady o tomhle. A vlastně tam zjistili, že tohle pořád problém je, že je to vlastně pořád stejný a že ty případy nějakého sexuálního obtěžování na pracovišti se prostě hromadí. No to že určitě, to prostě problém je a že se to děje. Ne, tak ono to spěje k tomu, že muž a žena si sebe všímat vůbec nebudou. No to doufám, že ne, no to by právě to byla hrozná chyba. Ne, to je a ty chlapi, proto už jsou u těch mám, to je taková předzvěst. Ti už se bojí vycházet postupně.
Chlap se dostává úplně na periferii. To je, takový agresor, útočník. To je pesimismus. Už to spojení generuje peníze. To je, kdybyste mluvila o stroji, že jo? Já jsem... Muž generuje peníze. Jo. To říká mi o sobě, že generuje peníze. Já vím, ale je to zajímavý. A je to takový nežádoucí druh. Do toho dneska máte transsexuály a já nevím, co všechno. Což nahrazuje svým způsobem tu pozici. No a to je právě to, co podle mě stěžuje tu normální debatu. Jako. Nestěžuje. No to chlap vymizí, no. Ne, neměl by, rozhodně by neměl. No já to cítím na sobě, zaniká. Chlap zaniká, ale chlap je plachej, on dělá ramena, ale je to jednoduchý stvořeníčko, to znáte. No. Jedna chřipka je po něm. A tomu stačí málo a on vymizí. A bude se vzpomínat jak na nosorožce a tak. Nosorožci a tohle poslední dva sloni, chlap taky pryč. Všude budou ženy, transsexuálové, gender fluid a nevím co všecko. A bude se taky říkat, to bylo vývojový stádium, no. Muži. Muži. A přešlo to. Byli v něčem, s nima byla jako sranda, ale byli agresivní, obtěžovali a byli takový komáři. Jako... Všechno bolelo. Komáři, no. Všechno bolelo a tyhle ty teorie, ale tak nedá se... Já už jsem to přijal, že to lepší nemůže být, bude to jenom horší. A já si říkám, že už budu taky doma. Sám doma. Udělám asi i pořad, sám doma. Tam budu sedět a jenom hledět. Jednak, abych někoho nenaštval. No a jednak, abych někoho nepohoršil. Jenom sedět, hledět, sám doma. A když někdo zavolá, já to nevezmu. Abych neřekl prasárnu. Nebo byl nekorektní. Nebo to nebyl sexismus. V takovém světě nežijeme. Já myslím, že máme naději. Je za dveřma. A to nevadí, já jsem na to připravený. Já už si takhle třeba po dopolednech trénuju. Že jsem sám doma, jenom hledím. Říkám si, je to dobrý, nic špatného si Honzo neproved. Ale nevadí, jen houšť. A učím se některé takové ženské zvyky. Ne, holit si podpaždí a tak. Nedávno jsem si žena říkal, já mám pořád ještě takový lehnusy na sobě. A jsem si říkal, jestli jsem prase nebo co? Ne, naopak. Žijete podle poslední módy, třeba v Berlíně už i ženy začaly nosit znovu chlupy v podpaždí a barví se je na různé barvičky. Já vím, ale Berlíne mě neutěšíte. Mě zajímá Paříž, Londýn, New York. Zrovna Berlín přeskakuju. Že bych dělal Berlín, ahoj, hele. Média. Mám je média, že jo, takže... No. To ne. A druhá věc je, tak ono, já se snažím jenom jít s dobou, tak si právě říkám, jestli jsem nezastydnul. No, když si to nabarvíte na nějakou barvičku, bude to... Ne, ale jak vy na to koukáte? Na co? No, když muž má ještě třeba v podpaždí nějaký prasárny. No, tak co si řeknete? Já... No, už ten výraz stačil, viděli jste to? Ne. Viděli jste to? Já jsem zaskočená, že se mě na tohle vůbec ptáte. Já nevím, no, já jsem nad tím takhle nepřemýšlela nikdy, že by to mělo být nechutný. Teď jsem se na to zaměřila, děkuju pěkně. Budu všichni připadat nechutný. Já jsem neřekl nechutný, my se tak rodíme. My. Ale teď my taky. Ne, úplně, vy se malujete, abyste vypadali jinak, než jste se narodili. No ale pro koho asi? Pro nás no, ne. No pro vás ne. To ne. My jsme jako koži, když jsme chodili na ty mamuty, ne? No, ale to vidíte i na zvířatech, i kočička, tak furt si tu kožíšek a to. No. A kocoury jak prase leží, že jo? Čeká na žrádlo. Ale nevím, no tak jsem si říkal najednou, že už je to možná úplně nepřípustný. Že jako mít chlupy v podpaždí. No, že kdyby se to někdo dozvěděl v baráku, že přijde komise a... Řeknu, my jsme slyšeli, Krauzi, že ty máš ještě tady to. A to s náma chceš bydlet v domě, ty prase? Jsi stěžovali lidi z přízemí, že mají podezření, že máš chlupy v podpaždí.
To zní jak nějaký zvrácený Bulgakov to. No ne, a už tam vidím takový dvě ženský vzadu, jak dělají. No tak jak je to, jak je to? A já s Brownem v ruce, není to pravda, už to nemám. Tereza Dočkalová.